Tak měl kronky tam klidí, měl se dělat rýže. On tady takový trošku roztrpatěný batoh. No. Tady je reklama. To jsem skoupil hlavně. Ale... On měl se plný roztrpatěný batoh. No. Potom ta látka na tom modu roztrpatěná. Trošku jiný. Pořím byl knižku cigareta. Rusiant. Kávy mlíko, ne kávy mlíko, tam čokoládu mlíko. Čokoládu mlíko, mlíko. Musím najít. Dívám. Tadaaaak. Skvělý. Pojďme co říct. Dobrý. Tady. Takové dvě mlíko. Dvě milk. Na zdraví. Jsem teď konovali fontány. A dám si čokoládem mléko mlíko milk. Tady můžete vidět lidi. Ano. Lidi čokoládem mléko mlíko milk. Jej. Nádhera. Dobrý, on. Dobrovičky, on. Jej. To asi nevypiju celý. Jsem si koupil na potom receta šedečátka. A co jsem koupil ještě, tak to dělám ty síry. Jo, tady je jeden. Tady to je ty sírový copy. Dobrý. S pikantním kořením. Pikantním korením. Takže si doma dám nos, no. No, lidi. Takže všechny vás tady zdravím ze SMS-ko streetu, lidi, já jsem Ražděn. Ražděn mulatý. A je to fakt pará. Tady tu video můžu natáčet. Je to hodně dobrý. Jsem zase uvolený fontány, jako vždycky. Vyzají u tý ovalý fontány hodně málý. A je to paní skvěle vynikající. Těším se, že už to bude to normál. Slyším tady občas nějaký zvuky, že něco asi tvoří už. Že ta norma už tady bude. Pomalu už se to asi pustili. Kdyby to bylo ještě před zimou, tak by to bylo dobré. Takže teďko lidi bude podzim. Vypadá to teda tak, že rozumí to asi s tím, no. Ale tak ta středuje, ty normy tady už není, no. Už se asi něco začalo teda dít. Nejspíš už se něco uděje. Nejspíš už se něco uděje. Tak lidi. Takže lidi, já dáš Jerm, si s vámi budu muset rozloučit. Tady se Simonskou streamu. Takže lidi, dávajte lidi komentáře, jaký odby. A dejte se lidi čuť za autobus. Mě úplně přijde, tak se tohle tady tady jaký má jako nějaký to roztrpatní, ne nemohu kytičky jako jak voně, ale nějaký to roztrpatní brak. Tak jak jsem koukal, no, já jsem dneska panáče, jak bude. No. Takže to bude ta akce. A prostě já jsem měl nějaký trcepatinci do těch stromů, jsem se pojel těch stromů, budu se patinu, byl nějaký větve navíc, nebo co bylo nějaký pan, tam chybět světce, nebo to bylo nějaký zpřázený trcepatinu. Tak jsem se koukal na stromy. A pak to právě takhle na ulici, no a
u nás úplně ta arsopatina prostě. No tak má vonět, no, to je jako tady ty kytičky teda. To jsou tam taky tak pěkně naskládaný a naházený, rozházený a načenčený. No lidi, já nevím, si s vámi budu muset rozloučit. Tak se lidi mějte. Lidi. Loučím si s vámi lidi a nevím, tak se lidi mějte. Čus, džus, autobus.